Až do soboty probíhá v centru západočeské metropole Pilsner Basking Fest. V rámci toho festivalu pořádám taneční stage ve středu a ve čtvrtek 23. a 24. září 2015 na náměstí Republiky v Plzni. Ve středu odstartuje program v 17 hodin. Budou probíhat registrace do tanečního betlu All Style 2x2 a to znamená vlastně taneční soutěž, ve které se uckají dva tanečníci proti dvou tanečníkům. A od 5 do 6, jak jsem řekla, tedy je registrace, při které budou mít tanečníci možnost se roztančit a bude jim k tomu hrát živá hudba. Od 6 do 7 hodin potom budou probíhat preselekce do betlu, to znamená, že porota vlastně vybere ze všech přihlášených dvojic těch nejlepších 8 dvojic, které potom se utkají vlastně proti sobě v betlech, které budou probíhat od 7 hodin. Čtvrtek bude opět Plzeň patřit tanci. Od 5 do 7 proběhne workshop pro širokou veřejnost, který bude zaměřený na improvizaci ve streetu a ten budu vést já s mojí kolegyní a poté proběhne jam a party a to, tam bude hrát DJ Tori Baba z Izraele. Určitě srdečně zvu všechny diváky plzeňské jedničky, aby přišli ve středu a sami rozhodli o vítězi tanečního betlu a ve čtvrtek přijďte a já vás ráda něco naučím při tanečním workshopu.